Jsme v Tursku a jdeme natočit podhoubí do destilérie Landcraft, kde Ondra Kopička a Petr Alexander dělají džiny, různé pálenky, vermuty, anebo třeba cirkulární pomeranč. Takže už tady z toho sousloví můžeme asi pochopit, že to není úplně obyčejný lihovar, ale že je dost důležitý i to, co se děje před tím, než se dostanou přímo k pálení nějakého alkoholu. Takže jdem se na to podívat.